Jak se jmenuješ a co učíš za předmět? Ahoj, jmenuji se Ondřej Kleiner. Moje aprobace je hudební výchova a informatika a na Božce učím informační a komunikační technologie, didaktiku digitální gramotnosti a formální přípravu absolventské práce. To jsou moje předměty. Jaký jsi učitel? Se studenty jsem spíš kamarád a myslím si, že nám to skvěle funguje. Co máš rád na pajdáku? Pajdák má alma mater, škola. Po jejím boku stojím už od svých 16. Co na ní mám rád? Řekl bych, že vlastně úplně všechno. A co nejvíc? Párek v rohlíku od Vetešníka. Fitko nebo hospoda nebo burger? No to je otázka. Snad všechno, ne?